Ahoj, Eby. Ahoj Lily. Jak se máš? Dobře, a co ty? Jo, dobrý. Neprojedeme se potom někam? Jo, ale můžu jenom na chvíli. A proč? Potom jedu do Firgrove. A co tam budeš dělat? Promiň, to nesmím říct, nechci, aby se s tím trápila. A proč? No, promiň, nesmím ti to říct. Aha. Ale na chvilku můžu. Jo, dobře. A nebo ne, víš co? Tak si jeď do Fairgrove. Jo, promiň, vážně, ale zítra se určitě projedem. Jo, dobře. Ahoj. Ahoj. Jo, já tě nechci prodávat. Já tě nechci prodávat. Proč? Promiň, já na tebe nemám peníze. Musím to udělat. No, pojď, jdeme. Jdeme honem. Musím tě vrátit. Já už na tebe nemám peníze. Promiň. Musím vědět, co se stane. Já vím, že je strašná zima. No, tohle je naše poslední jízda. Já vím, že nechceš. Já bych ti ji nevracela, já vím, že tě nemá ráda. Ale já na tebe vážně nemám peníze, promiň. A je. Mě to moc líto. To bude zase hrůza. Minule já, teďka Eby. Co příště? Nevím, co se dál stane, ale vím, co se děje teď. A musím tomu zabránit. Nesmím, aby si někdo vzal jejího koně. To já jí nikomu. Já vím, že tam... Ne, prosím, ne. Ne. Já vím, že ji nechceš vidět. Já vím, že ti nedává nažrat. Přestaň, prosím, udělej to pro mě, bude to lepší. Pojď. Promiň, já už na tebe vážně nemám peníze, co já pro tebe všechno chci udělat. Pojdeme honem. Já vím. Jo. No hlavně, že se to Lily nadost. Jak jí to řeknu, že jsem tě měla jenom účinnou. Myslela si, že jsem To ne. Nesmím mě vidět, že běžný za mnou. Ach jo. Chci zpátky. To není moc hezký vánoční dárek, když tě musím vrátit. Ty jsi pro mě všechno.
Nechce, by ti ublížila. Ne. Aj, promiň. A teď opatrně, jestli nás vidí. Dobrý den. Dobrý den. Už jste mi vrátila toho koně? Teda, vracíte? Jo, jdu ji odstrojit. Dobře, tak ji běžte ostrojit. Konečně bude zpátky moje. Že se nemohla dočkat. A že zase budu trápit. Promiň. Já za to nemůžu. Hele, co to má znamenat, Abby? No, promiň, já ti to nechci. Já ti to nechtěla říkat, protože ty by se s tím zabývala, ale prostě Perla není moje a je Felici. No a kde je Felici? Představí. Tak to si dost měl vyřídit. Hele ty Felici, počkat, kde je? Jo, to je to, v tom zeleném. Hele ty v zeleném. A na to mi jednu připomínku. A jakou, jakože? Nechceš mi náhodou prodat svého koně, nebo co? Ne, nechci, ale proč si Abby nemůže nechat Perlu? Protože ji měla za to platit a už nemá peníze a... No tak, a je stejně moje. No a proč ji teda nenecháte? Protože je prostě moje. Ty to nechápeš? Ne, nechápu. No, tak si to pochop. Běž. Nepůjdu. Běž. Nepůjdu. Běž už. Ježišmarja. Aby... Perlo, co děláš? Já na tebe nechci následat. Přestaň, Perlo. Pomoc, splašil se mi kůň. Abby! Pomoc, Perlo, zastav. Abby! Ne! Perlo, stůj. Abby! Perlo, stůj. Přestaň. Perlo! Brr. Mám nápad, Abby. A co kdyby si ji nechala a utekli bychom s ní? Budeme dělat, že je pořád spašená. Jo, dobře, tak vyjeď třeba z Firglův a je do Valedale. Uvidíme se tam. Běž předem. Jo. Perlo. Ne. Perlo Pomoc. se splašila. Pomoc. Splašil se kůň, pomoc. Co to má znamenat? Pomoc. Dobrý plán, Abby. Hodna, Perlo, moc A hodna. co výzbroj? Ty jsi tam nechala. No, tak nevadí. O hodně Mám víc mi stejný záleží zájem. na Perle. Dobře. Ne, Ale co výzbroj? Nemáte peníze. Já ti pro ně zajedu. Počkej tady. díky. Honem, Perlo. Počkejte. Zůstaňte tam. Musím pro ně dojet. Perlo, díky. Hned se vraťte se hned. Hele, pardon, ale nás spasil kůň, já musím pro tu výzbroj, jinak ji nezastavíme. Je co to má znamenat? Počkejte na mě. Ne, neppočkáme. Neppočkáme, protože je to Abbyn kůň, teda kůň. Spasil se kůň. Ach jo, prostě vždycky tak musím vymýšlet. No dobře, Abby, už jedu, z výzbrojí je strašně těžká, to je jedno. Always. Perlo, bez tebe já bych tě už někdy nemohla mít, kdybys nebyla tak chytrá, teď ty jsi chytřejší než já. Kde jsi, Abby? Tady. Máš tady tu výzbroj, na. Děkuji. Moment, já ji nasadím. Perlo, počkej. Perlo, brr. Počkej chvíli. Nasadíme. Tak. Bandaže, údu, sedlo. Tak, už je celá. Tak. No, máš tyčka. Tak, ještě na záležek, asi nádherná. Ano. Tak, Jedem. Jo, hanem.
Musíme jít k nám do Golden Hills. Jo, dobře. Máma to nějak zařídí. Nebo babička to nějak zařídí. A ty jeď za Jasperem, za dědou. Dobře. Setkáme se v Golden Hills. Dobře. No vlastně ty jeli za mnou, to je jedno. No, dobrý. Jo, Perlo, já jsem taky strašně šťastná, že jsme zase spolu. A Fire Spirit je taky šťastný. Wow. To byla dlouhá cesta. Fire Spirit je Ach jo, už mě z toho bolí nohy. Tady si. Ahoj, babi. Ahoj. Ahoj. Ahoj, babi. Ahoj, Abby. Co tu děláte? No, právě my jsme nějak tak, jak bych to řekla. No, jak to mám říct, ukradli? No, já jsem měla vlastně Perlu půjčeno, to asi víš, jo? Ano, vím to. No a Felici znáš, jo? Ano, znám. Je to moje hrozná kámoška, ale to je jedno. Co? No, tak ona ty koně jakby, no tak dalo by se říct jemně týra. Mhm. No Jo, a co já s tím mám dělat? no a já už jsem měla na Peru vlastně peníze, no tak jsem ne. Prostě ji vzala, no. A ta baba nás hledá a asi za chvilku přijede sem. Nevím na čem, ale to je jedno. No a jako co já s tím mám dělat? Mám ji zastavit nebo co? No, asi nějak tak, no. Nebo říct, že prostě tady žádný kůr není, nebo tak něco. Aha. No, nevím, ale vím jednu skrýš. Museli byste jet za Jasperem do jeho domu, anebo zůstat tady. Jo, a jet do mého domu! Jo. Tak pojď, Abby, pojedem k nám domů. Jo. Teda, půjdem. Pojď sem, zaparkuj si tady koně. Zaparkuj, no. Nej si tady koně. Perlo, nechám tě tady. Jinak bych Tady. neměl zůstat spolu. A dej ji vedle Fire Spirita. Promiň, musím tě tady nechat. Neboj se, a jdem. vrátím se. Jdeme. Pojď domů. Ne? Jo. Dobře. Jdeme Musíme se podívat, jestli tady jsou. Doufám, že je neukradla. Tak to Fire doufám. Spirite. Oh, Perlo. ne, Fire Spirite. Fire Spirite. Perlo. Musím jít za babičkou. Honem. Babi. Babi. Ano, byla tady, já vím. Ona nám vzala koně? Ano, vzala. Nemohla jsem jí zabránit, hodila mě na zem a odřela jsem si koleno. A prostě už to nejde. Nevím, jestli je zachráníte. Co budeme dělat? Nevím. Babi, A tak nemohli bychom se jít kouknout do Firbru pěšky? V žádném případě. Ale ne, že bychom objednali přepravák nebo auto. No, nevím. Prosím, babi. prosím. No dobře. Konečně. Konečně, tak. Pojďme honem. Bacha, Felici. Počkej. Musíme se podívat. Počkej, tady má. Aha, já tam nevidím. Já trošku vidím. Ukaž, nejsou tam naši koně, takže budou někde schovaní. Opatrně kolem. Pojď tady honem. Tak. Jo, půjdem tady má. Jo. Tady je pěkný sníh, ale to je jedno. Sníh jak sníh. Možná jsou u starosty. Jo, ale ten nás má rád. Aha, Je to vlastně od mojí mamky, od naší mamky vlastně kamarád, ne? dobrý den, pane starosto. Dobrý den. Dobrý den, pane starosto, dobrý den. Tady, neviděli jste tady
naše koně. Ne. Jaké koně jsou v tom? Vpravo nějaké koně. Ale nevím jaké, jestli to jsou vaše nebo... Ale prostě šlo to schovat Felicity. To jsou naše koně. Pojď. Far Spirite. Perlo! Konečně. Ahoj, lásko. Pojď, utečeme, Felici. Ale kama? Felici tam nás může vidět. Děkujem, Počkej, řekneme prezident. Pane starosto, ano. Prosím, mohli byste zabavit Felici? No, tak, holky, pro vás, no, tak, jo. Děkujem. Děkujem. Dobrý, už jsem. Tady má. Hodnej Far Spirit vůbec nezapomněl skákat. To je. Hele, stop! A už co? To bylo asi jenom... To byly jenom asi vidiny. Ne, nebyly, já jsem to viděla taky. Opravdu? Jedem se projít do Valedole? Jo. A jo, nebo jo, jedem do Valedole. Pojď. Jedem s kratkou, jo? Jo. Hodná. Far Spirit, teď jsi hodný horor lezet, takže si to dá. Spíš šikovný horor lezet, ale to je jedno. Hodný horor. Wow. Dobré. Pozor, jsou tady strašně prudké Já zatáčky. vím, tady tohle nemám ráda. Já taky ne. Wow. Ne, počkej. Far Pojď tady Spirit. opatrně krokem. Asi v pořádku? Jo, dobré. Dobrý. Hodná. Ne, tam se kamarádi s tou... Ne. Ne, musíme tady má. Kurma, musíme jet. Nedívej se na mě. Na nás, ty vole. Musíme jít někam a jinama. Nedá se to tady má? Nedá. Musíme to vzít tady má. Počkej, možná vím, kurma. Turma, je to tady strašně nebezpečné. Ne, Far Spirita. Ne. Ne, tady ho nedáme. Pojď Musíme... honem, profičíme tady tu má. To zvládne. Ne, co tady dáme? Jo, pojď honem. Nevšimne si to. Udělám zvuk ptáka. Ne. Já jsem Co teprve to dole. bylo? Ne. Hanem, pojď. To zvládneš. Ne. Lily. Ne. Co tu děláš? Ne, já jenom jedem rychle, Abby. Nesmí nás dohnat. Vy holky jedny. Nechte nás být. Co jsme vám ty udělali? To taky nevím. Hanem, pojď. Jo. Felici má těch koní tolik, že neví. Ani třeba Perlu. Felici, ne Felicie. Ahoj, dědo. Ahoj, starý dědo. Takže doufám, že se vám video líbilo. Už jestli se vám líbilo, určitě dejte like nebo zanechte komentář. A i odběr potěší, takže loučí se s váma Lily a Abby. Ahoj. Ahoj.